Tak Davide, prohra se Zlínem 2-3, začnu trošku netradičně. Ten zápas byl asi hodně podobný tomu v Olomouci a to snížení přišlo až příliš pozdě. Jak jste to viděl vy? No, snížení přišlo určitě pozdě, ale myslím si, že v první třetině jsme mohli dát pár gólů. Šance tam byly, kdežto v Olomouci jsme první třetinu byli o hodně horší, ale tady jsme mohli dát i v první třetině góly a bohužel malej tlak do brány nebo něco takového. Ale... Vy sám jste měl v utkání několik solidních šancí. Chtěl jste se proti bývalému klubu vytáhnout? Tak nevím, jestli to bylo kvůli bývalému klubu. Každý zápas chci, aby se mi podařilo, ale nějaké šance jsem měl. No. Samozřejmě, když přijede bývalý klub, tak je to emotivnější, bych řekl. Takový no, nabuzenější víc, ale jinak jako každý zápas jako jiný. Tak vy jste za Zlín odehrál vlastně 4 sezóny, takže byl ten zápas o něco víc možná speciální pro vás? Jo, tak speciální určitě byl, mám tam hodně kamarádů, s kterýma jsem něco prožil a určitě speciální byl, no a škoda, že jsme nevyhráli. Zlín a Olomouc, se kterou jste teda prohráli v pátek stejným skóre, jsou pro svou defenzivní hru dlouhodobě nepříliš oblíbení soupeři. Bylo to znát na té hře? Jo, tak určitě jo. Navíc, jak dali ten první gól, tak to se úplně zatáhli a jenom to dá se říct vyhazovali. Jako já bych řekl, že většinu zápasu jsme byli u nich v pásmu a oni hráli asi chytře to, co potřebovali a vyšlo jim to. No. Nám se nepodařilo dát víc gólů a bohužel. A vás teďka čekají dva venkovní zápasy. První hnedka v úterý ve Vítkovicích, se kterými se v letošní sezóně úplně nedaří. Další v Hradci v pátek. Jak těžké ty zápasy budou? Tak těžké určitě budou, ale ve Vítkovicích minule jsme odehráli dobrý zápasy, myslím, tak jsme dostali ke konci gól. Takže určitě to není, jakoby, že jsme tam nemohli vyhrát, takže tam jedeme určitě pro body a potřebujeme něco získat. Teď jsme prohráli za sebou dvakrát, myslím, a potřebujeme teď získat body nějaký, ať nám soupeři neodskočí. A v Hradci to bude asi to samé, no. Těžký zápasy. Jsou všechny. Dobře, já moc děkuji, co daří. Děkuju moc, naschle.